Čau, já vás vítám u dalšího videa, ale před začátkem videa bych chtěl říct, abyste jako Game Gamer odběr, jo, a zvoneček, a ještě tady tomu, ještě odběr tady tomu, a jo. Tak jdeme se vrhnout na samotné video. OK. Takže dneska budeme hrát Garena Free Fire. OK. Takže načítám mi to. Tady si přítím kolečko. 1-0. Co já robím? Tak. Viděla jsem, že tady je nový update. Takže určitě si to taky zahrajte. OK. Kajo! Se nám to trošku se nám to posekává. Až se vezmám tady. Neptej se, proč mám takové jméno. Sam to nevím. OK. Podíváme se na duo. Nevím, jo, co znamená duo, ale chci se podívat. Jestli tady někdo volá. Klasik. Tam si explosive jump. Hot heme. Tak. Uje. Tak. Konečně jdeme hrát. Nebo ne. Tak. Ne, nikdo. Tak. Čili popadáme na dolů. Už tady vypneme. To není. Není tady nikdo. Takže... Že mám kvalitu. Sorry. Tady nikdo.
Ahí estaré. Čím tady to rozpíval pro ty, co to neznáte. Máte úkol zneškodnit. Jo, jsou tady jenom tyhle bomby, takže to je strašně lehké. To je těžko zpravit. A jsem to posral. Ojojo, proti sobě. Už si to... Zvedneme zbraň. Doufám, že nikoho nepotkáme. To by moc bylo špatný. Tady skočíme. Tak. Tady si vyskočíme na ten dům. Tam někde. A jak když skočím, tak si něco ube. Ne? Ještě jinak se něco ubrá, ale to je vadí. Nikdo nebude tady u toho. Jo, aspoň. Tu nechám. Lepší bago. Tyhle bob jsou lepší v tom, že toto. Že nevím, že si to takhle. Tam si zase stavím lidova. Zabil jsem ho, dobrý. A rychle se musíme vylečit. Fuj. Fuj. Tak teď si třeba... To se pokazím. Kurde. Dobře, já to taky budu střílet. Hele, mám jsem ho strafil, mám jsem ho strafil. Takže neříkej ty, že jsem nubák. OK? OK.
zase jde po mně. A já nemám náboje. Kurda, ty jsi jiný. Ty jsi... Tak... Prohrál jsem. Nevadí. Takže jdeme znova. Natačím už 10 minut, ale to nebude asi hodinové video. Možná, ale možná to bude hodinové video, nevím. Ale hodinové asi ne. To, co tady máme. Tak a jdeme znova. Trošku nemocně, asi nevím. Dobré. Takže. Čekáme, asi se nám to seklo. Tak. Ten samuraj má. Toho tady ten. Tady něco přistalo. Ani nevím odkud. Šel někam tam, protože já půjdu někam poblíž. Jsem doufal, kdo naletí ten hošánek, jinak nikdo. To jsem dala docela moc, takže. Rychle najít lékarničku. Julius. Tady máme bodky. Tak, vezmeme si bodky. Už tady máme naši zbraň. Tady už někdo střílí. Okay. Další boty. Oh, fucking, tam někdo střílí. Ne. Nevadí. Tady jsou botky dvakrát. A my už jedny máme. Já se pokusím. Nějak... by si mě nevšimli zdrhnout. Ale já se chci prostě podívat. Tak jenom takhle budem skákat, jo? Ne. Bum! Kurde. Já jsem někoho trefil. Teď pojde ten můžem. On je tam zase.
líbí. Až takhle. Koko sa nám... Ne, proč si mě moc přibližují? To není moc dobré. Ty? Víš mu to má? To už nebylo vyhnutelné! Zavři tu pusu! Nevadí. To tu je tady. A, nevadí. Ho. Asi bych teď dal něco jiného, ale... Protože... Asi si ještě dáme Robloxák. Duha je. No. Dáme si Brickfingers. A čekáme jenom, až se nám to načte. Doufám, že mě dobře slyšíte. Nevadí mi to, že nemám si čtu. Pojď se podíváme. A já věřím, že poletím. Tady je už... Dobre. Už natočím 18 minut. Do konce. Ačkejte, já to tady střihnu na chvilku. Okay. Tady přímo na nebesák. Takže tam hned vidím auto. Tam vidím auto. Auto. Přijedu do toho města. Seberu auto, přijedu do toho města. Jednoduše postřílí. Všechny pojedu. Nevím, jak prostě všechny. Ale ještě předtím se podívám do tady toho baráčku, co tu máme. Jo, tady. Můžem si tady postavit něco, ale já nechci. Už to máme tam já paní dvakrát. Teda čtyřikrát. Zase to tam je. Ty jo, já to mám štěstí, ale. Teď si to vzít, jak si to. Tady se vezmu na kačku, nebo co to je. A přijedu do toho města. Kámo, to je se. Dobré, ano, se měl. A měl jsem štěstí, jako, že mi to on nesebral, ok? Že jo. A zkuste říct ne. Tady už někdo střílí.
Tak, já tady projedu a když někoho vidím před sebou, co se stane? Nic jiného, než vás srazím. No, takže toho nesrazím. Ten mi utekl. A co jsem o té hře, co vím, tak má to být něco jako z PUBG. Jo. Nevím, jestli to má něco společného k tomu. Nevím, nikdy jsem to nehrál PUBG. Možná si to někdy nainstaluju a udělám z toho video. Ale možná, nic neslibuju. A já si budu muset odjet z tohoto města. Jet pryč. No, tady nikoho nevidím. Jediné, co vidím, tak je krásná kartička. Užím si. Tak, tak, tak. Rychle užijíme. Tady to nám bude někdo, ten barel. Já nevím, jestli se vám má cenu vlastně vracet a někoho zkusit srazit v tady tom městě, abych třeba neumřel nebo to. Nevím. Jako projedu to tu dma. Už tady po mně někdo. A to. Doufám, že teď nebude po mně někdo střílet. A střelili do mě. Zabil mě. Šmejt mi dal. No to při... Jelibo, přichytávačka. On zabil už 3, protože on se může... Ale už mám lepší to. No, zahrajeme si, zkusíme klasiku. Jo, zkusíme klasik. Tak. Nebo se podíváme tady. Hele, tady čekají. Tak já se k ním připojím. Zrovna tady hledal jednoho jenom. 20, 20. Je tady. Není tady Max. No. Jo, to je duo. Já jsem s kým? Já jsem tady. Já jsem 11. OK. Ne. Dobré, je tady nás 48, 47, 48, tak pro boha. Kurton, toho, je to právě místní, hej, ale tady ubytlo, jdou pryč, ty lidi. Asi blížce k tomu majitelovi. Je tady někdo na 46. Ale, kdo to majitel? Ach jo, 40.
48. Tak už to zapni. A... Značkve. Aha. 45. Je potřeba. Tady. Tak už to zapni. Jo. Tady chce password. Dej, počkej. Tady třeba. Já to nemám. Já jdu normálně Brickswinger. Jo, jdu s Brickswinger a dobré. To bude ještě znásilnit, ne? Já jdu. Když se to tam vytá. Já. No, jsem měl. A to když jsem měl s kámošem. Joj. Tak, hotovo. Někam padat. Třeba... Tady je. Doufám, že to mě... A co myslíte? Au. Hej, a co? To platí, vole. Víte co? Jo, na to nemám. Jdeme na Roblox. Jdeme na Roblox. Tak. Počkejte, podívám se. Jo. A. Tak. A dneska v Robloxu si zahrajeme Overnight. Já jsem přemýšlel. Že bych prostě udělal svoji písničku. Ale
anglickou verzi, svoji písničku. Co myslíte? Jestli jo, dejte like, anebo napište koment, jo. Tak. Tady tu hru jsem nikdy nehrál, takže nevím. Nevím, co se tady bude dělat. Stejně jak já. Kromě tečka. Hello? Oh, oh. Hey, you. Oh, made it. Já mu nerozumím, kámo. Co to z toho? Nebudu to řešit. Tak.